Nacházíme se v Kolíně v obchodě Barefoot Bodky. Obchod se specializuje na barefoot obuv. Jako výdejní místo zásilkovny fungujeme od roku 2020, poté, co jsme se přestěhovali na tuto adresu. Tento kamenný obchod byl založen v roce 2017 a na této adrese působíme od loňského března. S myšlenkou založit prodejnu bosé obuvi jsem přišla v roce 2016, kdy jsem řešila problém nožek u syna. Hledala jsem dlouho vlastně řešení, jak mu pomoci zlepšit jeho chůzi a narazila jsem na bosé boty. V České republice v tu dobu existovalo jen pár prodejen a proto mě napadlo založit speciálku této obuvi. Rozdíl mezi klasickou obuví je, že špička není kulatá ani špičatá, nýbrž přesně kopíruje tvar nohy. Nikdo vlastně nemá špičatou nohu a tak pokud nosíte klasickou obuv, tak je vaše noha vždy utlačována. Další rozdíl je tenká ohebná podrážka. Bosé boty nijak nohu neomezují a vlastně nevznikají vám žádné otlaky, otlačeniny a pokud nosí děti od malá bodky, tak se nožka správně vyvíjí. Barefoot boty jsou vhodné pro každou příležitost. Můžete je nosit do společnosti, do města, můžete v nich také sportovat. Aktuální složité situaci se snažíme zákazníkům vyjít vstříc, proto jsme zavedli rezervační systém a mohou dorazit na konkrétní čas a nepotkají se s dalšími zákazníky. V nabídce máme také i doplňkový sortiment, jako jsou impregnace, vosky, ale také můžete u nás zakoupit oblíbené mixit. Nacházíme se v Barefoot Bodkách v Kolíně a ukážeme si, jak se správně vybírá barefoot obuv. Vždy měříme délku i šířku chodidla. Musí se měřit vždy obě nohy, protože někteří lidé mají různě dlouhé nohy. Zde pak odečteme délku a tady šířku. Tato zákaznice má nohu uší, proto jsou pro ní vhodné boty od Leguana či od Merrellu. V nabídce máme boty pro každou šířku noh. Tyto boty jsou pro změnu pro nohu širokou. Zde vidíte výrazný rozdíl. Tyto dva typy bot jsou pro změnu pro normální šířku noh. Na tomto otisku vidíme, že klenba je slušná a nohy vypadají, že nemají žádné problémy. Je to pouze laické zhodnocení. Pokud by člověk měl problémy, bolesti nohou, tak určitě je vhodné vždy navštívit odborníka. Jako výdejní místo zásilkovny fungujeme od roku 2020, poté, co jsme se přestěhovali na tuto adresu. Občas přijde zákazník na zásilkovnu vyzvednout si palíček a zajímá se, co zde prodáváme. Boty se mu zalíbí a občas z nich i rovnou odejde.
Denně nám sem přijde cca 80 až 100 zásilek a vydáváme je v rámci pracovní doby. Spolupráce se zásilkovnou nám přináší zároveň reklamu s tím, že nám sem přijde spoustu nových potenciálních zákazníků. Dostáváme se do povědomí v blízkém okolí. Se zásilkovnou celkově máme pozitivní zkušenosti, máme dobrého obchodního zástupce a celý tým je vždy usměvavý a příjemný. Lidé si nejvíce na zásilkovně chválí rychlost a že nemusí nikde být naháněni řidičem a zásilku si vyzvednou, kdy chtějí oni. Ostatním prodejnám bych určitě doporučila stát se také výdejním místem, protože to přináší samé benefity.